Tak zdravím všechny rybáře a rybářky, znova tady ve hře Fishing Planet. A na vaše přání a natočím teda další díl, i když opravdě řečeno, dlouho jsem přemýšlel vlastně, co mám natočit, protože jako někde stát u vody chytat, že jo, to není asi to, co by vás bavilo. A vlastně minule po Aljašce, kde jsem teda dlouho nebyl, nebo takhle, když jsem já tady tu hru začínal hrát, tak jako mým hlavním teda cílem vždycky bylo dostat se na kapry. Jo, nemyslím teda na kapry, jako, ale prostě zachytat si kapry, což je taková česká ryba, že jo, specifická, jako hodně se chodí, prostě na těžko se chytá, na splávek prostě kapří. A já když jsem chytal ryby kdysi, že jo, tak jako vždycky kapr, to byl takový stěžení ryba, která, na kterou se chodilo, prostě mimo dravců, tak prostě kapr. Kapři jsou tady v té hře taky moc tulik ne, ale jsou tadyhle právě na Kalifornii, což je teda druhá nejvyšší vlastně před tím, tou Aljaškou je teda, nevím teda, proč je to takový vysoký level, a jak jsem řekl, když já jsem to prostě začínal hrát, tak moje cíl levelení bylo, abych se na ty kapry dostal. Byla taková motivace moje jako největší, jo. Pak jsem se tam dostal, no, něco jsem tam nachytal, ale není to tam žádná zase až taková sláva, jsou tam teda i dravci. Takže naším cílem dneska půjde jít na kapry a potom si ještě ukážeme takový ty nový návnady, co tady jsou. Tam jsou zase okouní, jsou tam nějaký pstruzí, takový větší. Takže tady jsou potom ty vlastně ty plovoucí návnady. Je to vlastně největší, dá se říct, tam jsou velký ryby. Takže jak vidíte, tak já jsem si koupil tady ty tři návnady. Zatím nic jiného kupovat nebudu, tady to nevím ani na co je. Že zatím jsem to nějak jako nepochopil. Nebudeme kupovat trojky, že jo, jako už máme čtyřky. Tak to si ukážeme. Takže nebudeme dlouho mluvit, já už jsem si licenci koupil. Můžeme, jako takhle ještě, jaký pruty? No je to jednoduchý zase to, co máte největší, protože je pravda, že na ty nejsilnější pruty tam budete ztrácet XPčka. Já si myslím, že prostě na tu plavanou si myslím, že stačí takhle, je to na 34. levelu, to znamená, tady už byste měli mít na ten Brutus, jo, takže ten Brutus si klidně kupte, chce to tam dlouhý pruty, protože tam se na ty kapry nalazuje 40 metrů, takže s nějakým prostě 2,5 metrovým prutem, co s tím Brutusem se tam nenahodí třeba, jo. Takže tady ten je dobrý, pochopitelně těch spečka tam budete ztrácet, ale zase na druhou stranu vám tam může přijít třeba 20 kilovej unikátní kapr a to potom s nějakým, to jsou nový pruty, ty nemám. A potom tam mám ještě ten Fenix, ten je na 26. levelu, taky tam obstojí, jo, taky tam obstojí. No a k tomu nějaký zase navíjak, že jo, pochopitelně na 10 kilo, respektive na nějaký, já tady mám zase ty navíjaky na těch 15 kilo, jo. No a na tu třpitkování teda, na tyhle teda hladinový třpitky, zase nějaký prut na přívlad, že jo. To zná zase něco, já mám tam ty Zeuse, pochopitelně. Asi by tady ten Loki taky obstál určitě, že jo, ten už je taky na 12 kilo, tam zase ty pstruzí a ty dravci, tak ty basy, ty okony tak velký nejsou, jo. To znamená, možná i ta Thora by stačila, jo. Takže úplně v pohodě, jo, tam jako zase to není takový jako na ty Aljašce. Těch 34 kilo tam není, kor ty dravci ne teda. Jo, takže takhle. Nevím, co k tomu dá říkat, je to prostě jasný, to už jsme si vysvětlovali xkrát, je tam vyváženost, že jo, zná, když mám tadyhle z 9,5 kilovej prut, tak nějaký 9 kilovej naviják a nějakou 9 kilovou Saturnu, 10 kilovou klidně, tam můžete dát, není problém. Tak, takže to, já tu vybavu mám koupenou, jako mám tady, já jsme tady na tom mým hlavním účtě, tam ten, tak říkám, jsem nechal někde na myší výjemu, asi na 31. levelu nebo druhým, nevidím důvod, proč bych ho dal expil. Celkem, jo, tady nějaký prachy mám. Nehledě na to, že já takhle, když vám budu ukazovat, snad budu točit i dál, tak budu vám ukazovat i další věci, takže a to si řekneme při tom chytání. Takže já jenom přemýšlím, co jsem ještě chtěl. Jo, ještě ty návnady, takže to je jasný. Tady, jak jsem říkal, se chytá teda na nějaké ty
No, prostě tady na ten hrášek je dobrý, můžete i na ten korn chytat. Ono to tam je napsaný vždycky, jo, ten kapr, jo, takže i ten na to se chytá. Myslím, že tam je psaný ještě i ten sýr, jo, ale ten tady není třeba, takže to jsem, jo, to je to vlastně, jo, ten marshmallow, nevím, co to je ani, tak to je taky na kapra, ale říkám, stačí tady ten, není to drahý, jo, nechá se to prostě, já se podívám, kolik mám, ale myslím si, že jsem si to kupoval, že teda mám dost, jo, a ono se to tam nechá koupit v tom obchodě, jo, takže mám tady, že 80 v pohodě. Jo, chce to teda nějaký takovýhle naviják a čtyřku, já jsem tam chytal teda na čtyřku háček, jo. 4-0, pochopitelně, jo. 4-0, mám tady nějakou tu X-serii, to jsem někde dostal, takže čtyřku háček. A tady je dobrý mít teda tady ty větší splávky, abyste dál nahodili, jo. Takže vidíte, že já tady mám nějaký ty Brutusy, mám tady i nějaký ten Fenix, jak jsem říkal, a potom na tu přívlač tady mám nějaký Zeuse a mám tady i tou tvaru, jak jsem říkal, jo, takže můžeme stát, mám to tady nasazený, takže jsem připravený. Ty hloubky si potom řekneme na místě. Tak, já myslím, že jsem řekl všechno a můžeme teda jít chytat, takže si tam zaletíme. Já je tam docela na tom místě, kde se chytají ty kapři, je docela vždycky na, takže já si dám takhle tu privátní rumku, ať nám tam někdo, počasí máme dobrý hned v začátku, takže by to mělo jít. To počasí tady je hodně důležitý, protože opravdu v těch hluchých místech to tu nebere. Jo, já jsem se špatně, jsem se chtěl takhle, jo, semhle, tak, na ty kapry. A hned vám ukážu takový to nejlepší místo, a to když pojete tady takhle k tomu rákosí, tak vlastně tadyhle se to hází, takhle si stoupněte k té vodě a můžete to házet takhle před to rákosí, nebo to můžete házet takhle semhle vedle toho. Já tady všude ty ryby jsou, jo, tady takhle před i za. Jo, tak já to tady zkusím pro srandu, podívám se, kolik tam mám. Někdo tam dává 120 cm, někdo tam dává metr, někdo tam dává 80. Jo, já tam na 80 cm, vyzkoušíme to, uvidíme. Tak, takhle si hned nahodíme. No, teď se mi to nepovedlo, tak já počkám ještě jednou. Tak. Asi myš mi teda trošku vypověděl službu. Takže takhle tady. No, ten kapr je taková ta ryba, že jo, která se musí prostě vyčekat, jo. Teďko v té hře je implementovaná to, že když vám ta ryba k tomu přijde, aspoň mě to teda dělá, nevím, že v jeden čas mi to nedělalo, tak mi to zase dělá, že mi to cinkne vždycky, jo. Jo, že ten zvuk je slyšet, že prostě když do toho ťukne, tak to prostě cinkne. Je tady teda nějaký průmysl tady na tom rybníku, nebo co to je, takže jsou tady nějaký sádky, tadyhle jsou vidět, tadyhle vlastně vpravo je vidět nějaký budovy, jsou tady teda nějaký, jsou teda nějaký tady slyšet v pozadí nějaký husy, nebo co to je, nějaký rackové tady. Takže jako zvukově to tady je docela hodně. Teď jsou tam ty rackové. Voda tady šplouchá, no takže takhle asi. Jinak ještě, jak jsem říkal na začátku tady k té hře, ono opravdu jako točit. Já už takhle nějak jsem se hodně vyčerpal z těch míst, co já teda chodím chytat, tak zase jako znovu, abych natáčel Aljašku a znovu, abych natáčel Michigan, možná ještě ten Michigan, že bych potom tam ukázal jméno Michigan, ještě potom jeden revír, teď si zase nemůžu vzpomenout, jak se jmenuje, ten je na nižším levelu, kde jsou nějaký ty velký, teda blue catfish, teda nějaký ty velký suncí. Teď se mi to tady klepe, ale nic mi necinklo, takže nevím, co to je teda, co to dělá. Někdy takhle to bere spíš blíž, jo, takže když vám to dá nebere, tak to zkuste takhle nějakých těch 38. Jo, bere to prostě řekněme od těch 35 metrů do těch 45 metrů, jo. Jo, někdo to hází, někdo doporučuje to házet tady takhle do toho stínu, jo, vidíte tu špičku toho mýho prutu, tak tady jak jsou vlastně před tím rákosím, je ten stín.
tak někdo to hází tam. Ono to tam většinou splave, jo. Vidíte, že ten spláveček teda splavává. Nevím teda, proč mi to vůbec nebere, protože, vidíte, jako si se to slyšeli, teď mi to cinklo. Takže jak jsem to dopověděl, jak by mi to teda mělo začít. Ten kapr se musí teda, i ty záběry musíte počkat, jo. On prostě to ochutnává, kouše do toho, a mě to chce se neunáhlit. A opravdu si počkat, až to úplně se potopí, jo. A potom teda musíte reagovat rychle, jo. Takže tady opravdu u toho musíte být neustále připraveni. Někdy se stává, že takhle si ta ryba s tím hraje prostě 5 minut a nakonec vám to neveme, jo. Je to prostě kapr, jo. Takže je to takový nevypočítatelný. Já jsem vždycky říkal a říkám, že na ty splávky mi to moc jakoby nebaví až tolik, jako teda tu přívlač. Tady to platí teda dvojnásob, protože jak vidíte, tak je to teda někdy o nervy, jo, tady to. Ale je to jako ve skutečnosti, no, se dá říct, jo. Tady to teda ťuká, tady na tom rybníku teda ty kapří ťukají pořád. Takže zase aspoň teda na co koukat, no. No, mohl jsem teda možná jít do té teda romky, kde jsou i ty lidi ostatní, aby jsme viděli, na co oni tam chytají, ale no, tam toho moc vidět není. A tady právě teď, jak já stojím, tak většinou tam ty lidi jsou, 2, 3 a těžko se tam prosazujete, jo, takže no, takhle to zkusím jako malinko popotáhnout, jestli, abych to vyprovokoval, jestli teda se něco semele. No, když to takhle dlouho trvá, tak to klidně vytáhněte a zkuste to hodit znova, jo. Jako, pochopitelně buď budu mít štěstí, nebo nebudu, no. Zatím teda to vypadá, že moc štěstí nemám. Že to teda, opravdu říkám, ale ten kapr, ten teda se musí vyčekat, no. Ten jako, není to tak úplně ryba, která by šla. Ale zase potom přijde třeba období, že třeba takhle 10 minut na to čumíte, nic se neděje. A pak najednou teda přijde jejich čas a prostě třeba 3, 4 vám přijdou za sebou, jo. No teď to vypadá, že už tam nic není. No. Ještě tady potom je jedno místo, to vám taky teda můžu ukázat, když to nebere tady. Tam se teda dává menší hloubka a to je vlastně taky tady z toho ostrůvka. Takhle se otočíte a pojete takhle semhle. Tady k tomu rákosí, tak se to zase hází takhle tady, jo. Jak je tady ta... tady vlastně to rákosí taky, tak, a tam je teda mělčinka, takže tam spíš takhle nějakých těch 50 cm. To zkusíme dát. Tady to sem, to tady mi tady rozčuje. Takhle zminimalizuju, aby to tu nepřekáželo, vlastně tady nic není. Tady jsem to teda nahodil moc. Mám takový pomobané, dobrý. Bez míření, co to tam prd. Vidíte, že teď mi to tam teda plave, jo. Což takový, není to asi takový problém, když to plave, ale ono to potom blbě bere, no. Takže tady nějakých těch 30 metrů. A tady vlastně, tady teda mám zkušenosti, že spíš berou ty menší. Pochopně, můžete tu vzít taky nějaký velký kapr. Ale tady spíš potom mě teda brali ty menší ryby, jo. Teďko teda koukám, že tady je úplně nějaký mrtvý, jo, protože když jsem tady vlastně přišel, jsem to tady zkoušel už jednou a bralo mi to teda víc, no, teď mi to teda něco vzalo, takhle si trošku přitáhnu. Na ty potom, na ty malý ryby tady, tak je spíš lepší si tam dát třeba ten menší splávek. A trojku háček, jo. Ono potom to snáš, ta ryba ve jméno, než tady to. Vidíte, to furt cinká. Cinkat mi to cinká. Jo, takhle to tady prostě pochoduje. Tady vlastně vidíte ten spár. No, vidíte, teď jsem vám to chtěl ukázat, ale mě to uteklo. Tak, tady to nebylo nic velkého. Takže, jak říkám, tady na tom místě jsou spíš ty menší. Malinký kapřík, jo, malinký jung.
Takže tady říkám, jsou spíš ty menší. Tak, ale jako taky jsem viděl, že tady někdo chytil prostě, tady jsem byl, tak tam chytil někdo prostě velkýho. Takže my půjdeme spíš sem a zkusíme to znova. A to zkusím takhle víc do toho doleva to hodit, jo. A měl jsem si tam teda tu větší hloubku. No, nevadí. Zkusíme to na těch 50 cm, ale myslím, že tady prostě by to chtělo víc, no, větší hloubku. Vidíme, počkáme chvíli, jestli do toho něco břinkne. Tak to vytáhneme a hodíme to teda jinam. Jinak tady se chytá ještě z více míst. Ty kapří teda ne, ty kapří většinou spíš tady z těch dvou. Ale pak se tady chytají ty basy, chytají se tady nějaký ty pstruzí velký, a pak je tu ještě jedna bílá ryba, teď kdybyste mi dravec, kdybyste mi zabili, tak si nebudu vzpomenout, ale to si vyzkoušíme. Potom tu techniku teda těch plovoucích teda woblerů, nebo co to je, který teda jedou po hladině, no. Tak vidíte, že se mi tady nedaří tady na tom místě, kde teda jsou ty velký kapří, tak to vytáhneme, dáme tam tu hloubku třeba metr, nebo 1,20 m. A zkusíme to hodit před to rákosí. Ono u toho rákosí ta hloubka je menší. Takže si tam dáme takhle třeba teda těch 110 třeba zkusíme. Tak. A zkusíme to takhle semhle zase. Vidíme, jestli to bude plavat. Nebo jestli budu na dně. Jestli budu na dně, jak to potáhneme. Ne, dobrý. Takže na těch 110 to funguje. Akrát teda budeme muset čekat, no, na nějaký ten záběr. Ano, už to cinklo. Nevím, jestli to bude slyšet, protože já mám, mě ten zvuk z té hry teda se nahrává míň mnohem, než já teda tady slyším. Takže cinklo a nic. Ale když jsem tady byl už dneska jednou, tak přesně takhle to asi pětkrát cinkalo. Nic to prostě nedělalo. A najednou prostě se to rozjelo a chytil jsem nějakého 15-kilového kapra. Jo. Takže doufáme, že budeme mít to samý, co štěstí. Počasí teďko by mělo, já myslím, že oni mají špičku někdy, řekněme, od těch 6 do těch 8 by to mělo brát, jo. Ty kapří teď, takhle ráno. Takže uvidíme, no. No, pořád to cinká, ale nic se neděje, no. Můžeme tam potom, no, když to říkali jste to? Jak to úplně vylítlo, ta Saturna? No. Ale zase to teda asi nebude žádný macek. Když nevím, to jsem na té Aljašce teda říkal taky, u toho posledního teda lososa, kterýho jsem tam chytil v tom videu, že to určitě nebude žádný macek a nakonec to byl kapitální kousek, vlastně jeden z největších, který tam kdy kdo chytil, že jo. No něco to bude, nějaký větší to bude, nebude to jung. Oni ty kapří jsou specifický tím, že no a není to nic velkýho. No, to jako je malej, že. No, tak zkusíme, ještě si chytneme něco většího. Zkusíme to teďko tady do toho stínu, té kaprdí. Tady by to mělo brát taky. Já takhle si udělám spíš ten průvěz, protože tady to, ten prout to tahá spíš ode mě. A vidíte, že to splavává právě mírně teda doprava. To znamená, je to lepší to házet doleva, na kraj toho stínu. Jo, tady jak je ten, na té vodě vidět ten stín to rákosí. A nechává to splavat teda vlastně tady v tím hospodářským budovám a vpravo. A k ním až ne, jo, jenom prostě kousek za to rákosí a když to má to nic nevíme, tak to zkusí přehodit zase. No. Je to tady hodně takový zase, jo, je to jako i na té Aljašce prostě i tady. Je to prostě za prvé o štěstí, že jo, ta hra vám přiděluje nějaký náhodný číslo. Zdá se mi teda, že je to i při tom vstupu do té hry. Můžete zkusit třeba
se z té hry ne odlítat do základny, to nedělejte, to přijdete o 8000, jo. Ale prostě třeba, když se vám zdá, že prostě půl hodiny chytáte a vůbec nic, tak normálně se z té hry odhlásit, jo, to se nic nestane, zůstanete pořád tady na tom revíru, prostě, jo, prostě tu hru zavřít, vyskočit z ní a zase znova se přihlásit, zase znova ji spustit a znova zase prostě to zkusit. Nevím, no, jestli to má nějaký smysl nebo nemá. Mně se zdálo, že to nikdy pomohlo, jo. Když mi to prostě vůbec nebralo, tak jsem to třeba udělal. A můžete to zkusit, jo, no. Tak. Vidíte, že tady mi to teďko tady vůbec nebere, takže můžeme zkusit i ty dravce. A sem se třeba můžeme vrátit, jo. Já když se podívám na ten čas, tak vidíte, že tady by to mělo brát teda nejvíc, jo. Ale nic, jo. Takže, na ty dravce může se chodit sem, tady taky, jo, se chytají, ale já vám ukážu jiné místo, a to je tadyhle vlastně. A můžete třeba sem na ten prostřední, na tu prostřední lávku, tady si můžete pronajmout kaján, když budete chtít. A tady jsou takový dva ostrůvky, já si tam teda dám, začneme od konce. Takhle nějaký ten šedej třeba popr. A ta technika se taky jmenuje popr. Tadyhlec potom, až se dívejte tady takhle na ten nápis, co se bude dít, jo. Takže mělo by se tam objevit taky popr a nebo tak nějak popr. A je to jednoduchý, dám to na jedničku, tahám a vždycky takhle přiseknu malinko, jo. A ono jakoby poposkočí, vidíte, popink, jo. Pochopitelně čím víc seček, tím víc adidas, jo, by mělo být, jo. To znamená, můžete to různě kombinovat, může třeba i zastavovat, jo. Není problém vůbec, takhle třeba zastavit, malíte, a teď se tam něco měl, no. Ono tady je to výhoda, že je to docela zábavný, jo, můžete takhle vlastně, a jak já takhle vždycky přitočím, čím víc vám to vyskočí z té vody, tak tím víc prostě je to jakoby účinný, jo. Jo, že takhle vidíte ten styl, ne to tahat po té hladině, to jako asi moc, nevím, taky jsem teda, no a je tam. Víte, jak potom vyjela ta ryba? No to je jenom teda prcek jeden tadyhle. Tak, až známý vokum. Takže tady se to nechá házet sem, do prostředka sem. Můžete to házet takhle vlastně do sluníčka až tadyhle, jo? Takže to můžete i tady z toho druhého, potom z té hrávky. Jo. A já jsem teda to zkoušel a nebo doprostřed to můžeme zkusit, jo. Jo, a zase na jedničku a jenom takhle teda nemoc. Můžete takhle jenom jako vždycky skýbat. A je tam, jo. Oni jako berou spíš tam vzadu, jo, ty velký, jo. Prostředku toho rybníka. Toto je něco většího. Tady už se mi ta brzda protáčí. Takže snad budeme mít konečně štěstí. A něco teda chytneme většího. Tak pojď krasavče. Tak, tady je vlastně ten, jak jsem říkal, ten struh, jo? Není to žádný macek, ale jako peníze jsou za něj taky pěkný, jo? Nechá se tu vydělat, jako když nachytáte, já nevím, těch 60-80 kilo ryb, tak už se vám ta letenka zaplatí, jo. Ta povolení, pak ještě musíte počítat tu licenci, kterou si musíte koupit, takže minimálně dvakrát. A zase potom něco skočilo. Teďko dělám ten druhý způsob, jo, s tím zastavováním. Zdá se mi, že takhle ta ryba jakoby má víc času, jo, že je to něco, jako jsme dělali ten styl, jak jsme pokládali na to, jak jsme pokládali vlastně na to dno, tak něco podobného vlastně, jo, vlastně no a je tam. Je to docela zábava tuto, mně se to líbí, jako tuto vymysleli dobře, je to pěkně vidět, jo, jak ta ryba potom, je to zábavný, no, určitě to byl nějaký prcek. No a dobré je, no, zase 5,6 kg. No nechají si tu chytnout pochopitelně i větší. Takže můžeme to zkusit takhle třeba víc, tadyhle teda doprava. No, anebo říkám, no, to točím a jenom, a tady spíš takhle jenom malinko jako přiseknout, jo.
jak se mi ta Saturna vždycky napne, tak přiseknu. A zase pustím, přiseknu. Pustím, přiseknu. A je tam další chlapec. A teď mi to spadne, ne? Dobrý. Ten se rozjel ke mně, no. To bylo něco většího zase malinko, no nebo ta většího, jo, vlastně víc to menší, jo. Oni někdy ty ryby jako více perou, přitom jsou menší, jo. Tak, další kamarád. Tak, a jdeme dál, pojedeme furt takhle prostě doprava. Takže nemáme se s tím párat, máme točit na jedničku. A přisek. A další chlapec, no vidíte, jak nám to jde, potom, že to nepůjde. Kapří na kapry jsme štěstí neměli. A to bude něco teda malinkýho zas asi, nevím. A nebo to bude teda něco jiného. Toto teda se chová jinak v té vodě. Jo, to je jiný, to je ten bas zase vokoun, jo, takový speciální stripper bas teda, jo, to je co jiného. A je taky pěkný. No, a za toho je teda méně peněz, jo. Než za ty trouty. No a pojedeme dál. A takhle si to třeba proházíte celý. Koukám, že tady můj kamarád z Ameriky se přihlásil na Empirio. Tak. Jedeme dál. Máme další rybu. Jo, takže tady to docela, tady si zachytáte, jo. Tady si, a tady tím technikou si zachytáte dobře. Řekl bych, že to bere víc, než na nějaký teda crankbait. Jo, asi tady chodí menší ty ryby po hladině, než tady jsem potom viděl, že chytali na různý spony. Jo, prostě zase na ty klasický medium spony. Bere to tu i na single spony. Bere to tu, zkoušel jsem to i na bullet spinner, jo. Tam je taky napsaný, no prostě ty návody, co jsou tam u těch ryb napsaný, tak jsem to na ně zkoušel, a, ale prostě tuto zaprvé se mi to líbí. Ona někdy ta ryba, teďko tam bylo vidět, jak něco skočilo, nevím, jestli to bylo po té mý návnadě, ale prostě někdy vidíte na té hladině, jak ta ryba zatím jede, prostě. Mně se to líbí, no, tady to. Jo, ta hladinová návnada je dobrá. A bere to, jo, vidíte, že to bere. Řekl bych, ty basy určitě na to berou víc, než na jakýkoliv jiný teda. Ještě na ty mušky možná. Na ty jigový hlavičky a tak na to možná taky berou hodně. Ale tak můžeme zkusit jiný prut. Můžeme si tam dát ten. Vidíte, že já jsem tam ztratil XPčka. Dáme si tam teda ten 10kg jenom. Jo. A můžeme to zkusit, a zase můžeme zkusit takhle, vidíte, proti tomu. Taky jsem viděl, že to hází z té druhé strany, z té krajní druhý. A hází to takhle semhle, k tomu rákosí úplně jakoby tadyhle doprava. Sem ne teda, ale sem takhle proti tomu slunci, jo. Asi ne tak daleko, protože bych to tam asi přehodil. O, ještě jsem ho kousil. Takže viděl jsem tady pochopitelně, že chytali ty basy a ty dravce i teda na činér, na splávek, nevím teda, kolik tam měli hloubku, to si neodvažu vůbec, jako to, nevím, no, asi bych tady dal nějakých třeba vyzkusil 1,50 m, to poznáte, že jo, když to bude plavat, tak tam, no, věda. Máme tady dalšího kasavce, to je co malýho asi, no, i když, bane. Ba ne. To bude zase ten bas, podle mě, tuto. Jo. Už ten už je to na 6kg, vidíte, a tady jsem nedostal, já mám vlastně, jo, proto se to pralo víc, já mám ten slabší prut. A tady na ten prut vidíte už žádný minusový, tady jsou takový tři šipky, že jo, nebo dvě, nebo jedna. A když se potom podíváte, tady do toho fishkperu, tak tady potom vidíte ty XPčka, jo, a právě vidíte, teďko jsem dostal, i když vidíte, tady ten měl 6 kilo, jo, ten bas, ale chytil jsem ho vlastně tady na ten prut, jo, který teda je 21 kilovej, jo, a dostal jsem, vidíte,
půlku XPček. Ten menší, a chytil jsem ho teda na 10-kilový prut. Penále jsem nedostal už. A dostal, peníze jsou stejný, ty vám to neubírá, ale XPčka jo. Teď je otázka, že jo, tady na ten prut, kdyby mi přišla nějaká ryba 20-kilová, jestli bych ji vytáhl, jo. Takže mě, když nejde o XPčka, jo, tak mě je to jedno, jo, já prostě budu chytat prostě tady na to, ale jestli jde o XPčka, i když na tom 30. no, že jo, když byste chtěli do levely do 40. levelu, nebo do toho 38. na tu Aljašku tady, tak je lepší si vzít tady ten prut, jo, tu horu prostě, jo. A vidíte, že žádný prostě penále dostáváte. A myslím si, že tyhle ty trouti a ty basy tady zase až tak velký nejsou, jo. Oni tam sice píšou, že jsou teda velký, ale myslím si, že tady, nevím, já jsem tady neviděl teda. Můžeme se podívat potom do rekordu, ale nechci to zdržovat. Že to se byla tady potom, že jaký se tu chytají, jo. No, jestli dáte potom, že jo, nějaký prostě ten... Tak se, myslím, tuto se to jmenuje, že jo. A když si tady zdáte potom nějaký ten bas. No, no, tak jo, tak jsou tady taky 20-kilový, no, dobrý. A trout? Koukneme, no, tak trout ne, no, tak dobrý. Tak ten 16-kilový, no, tady vy tam na ten prut vytáhnete v pohodě. Myslím si, že no, ale ten... Hobase asi byste měli, no uvidíme, třeba přijde nějaký, bude sranda, budeme tady hodinu zápolit, pak mi to utrhne a to. No tak ještě zkusíme to tady párkrát. A já už natáčím zase půl hodinky, takže já to tady ještě zkusím jenom a pak ještě zkusíme to kapříka nějakýho. Dokud ten čas máme, do těch 7 hodin by měl být nejlepší ten čas. Takže to tady takhle ještě zkusíme teda. No, vidíte ten popik, teďka mi to dělá jenom jednu tečku, a když takhle budu zastavovat. Jo. Tak mi to dělá dvě, jo, že myslím, že to zastavování je takhle i lepší, jo, že to chviličku jako necháte v té vodě úplně v pohodě prostě plavčit. A já tomu na jedničku, vidíte, jo, žádný fofer nikam nechvátáte. Tak přijde ještě tady nějaký, tady, jednou mi tady skočil potom vlastně až tady takhle u břehu, to už bylo docela pěkný. Takže nic. Takže tady ten červený, teď ještě tady máme teda ten takový ten míň červený, tam to byl stříbrnej ten první. A zkusíme teda, a teď jsem to hodil asi daleko. Ne, dobrý, to je ten protěk kratší, myslím, nebo delší, ne, to je jedno. No, takže takhle já zastavím, teď se mi zdálo, že tam ne. No tady proti tomu slunci, to je blbě vidět. Nemusím to asi tak dlouho nechávat, asi točit, jenom to vlastně cvaknout a já mám takovou hodně no je tam hodně hlučnou myš, nebudu dělat reklamu a je tam jenom prcek. A taky aspoň slyšíte to cvakání, jak vlastně já to vlastně pouštím levý, pravý, že jo. Tak, kolik je? Ještě máme chvilku. Takže ještě takhle to zkusíme jednou. Pochopě zase, jo, můžete to zkusit víc doleva, víc doprava. Pojedeme rychlejš, takže zastavovat nebudu. Takhle, a ten mi spad. Ten mi spad. Ten teda, to jsem nezasek dobře. Teď mám taky dvě ty tečky u toho popingu, tadyhle vpravo nahoře. Teď tam taky něco bylo, jsem zdál. No tak zatím největší úspěch jsme měli na tu stříbrnou. Zase je to podle počasí, jo. A? Je tam. Prcek zase, no. Tak jako tyhle ty prckové tady jdou, jo. Ty vám tady jdou celý den. Tam jako to je jedno, jestli je počasí nebo není. Zkusíme to takhle ještě třeba semhle víc. Tady něco, aha, tady se něco mlesklo. Tak to zkusíme mlasknout celé. To je nějaká nádrž, vidíte, že tady jsou nějaký... Tady jsou nějaký nevím, jak se to jmenuje. Je to nějaká průmyslová nádrž, nebo nevím. Teď jsem to zbytečně moc povolil. Ono, jak to zase přeženete s tou... Jo, s tím vypnutím, tak vám ten úplně jakoby ten nápis zmizí. Ale ono to jede takhle jakoby i... Taky pochopitelně... A? Vemeš to? Jo. Jeli jste to? Jak zatím jel? A jak jsem si počkal?
Kdybych tahal furt, tak mu to ujelo. Tak, vidíte, zase krásný, 7-kilovej. Tak, půjdeme zpátky ještě na ty kapry, zkusíme ještě toho kapra teda. A my ten čas máme, že jo. Tak, musíme tady to vypnout. Jinak nechá se i tady odsaď chytat, tady se potom ještě chytají jiný ryby, tady odsaď se taky chytají ty basy, jo. Zase na dvou místech, takže to, ale to je jedno, jo, jestli to chytám tady odsaď nebo takhle. A ty kapry tady odsaď, no. Tak, takže si vlezeme zase sem, dáme si to. Já teďko nevím, kde mám ten delší prut, jestli teda, jo, ta 360, no. A nebo na ten Fenix, můžeme to zkusit ten Fenix taky. Dáme tam nějakých teda 120 cm. Tady taky 120 cm. Dáme si tam teda ten Fenix. Tuto ne. I na ten bullet spinner jsem to zkoušel, jo? Mám to tady taky. Tak a zkusíme to teda. Tady mám teda tady ten já, tady s tím splávkem já tam nenahodím, jo. Tady s tím já jsem chytal ty malý ryby právě. Takže tady s tím splávkem bych to nenahodil podle mě, jo. Na těch 40 metrů, co potřebuji. Zkusíme to takhle více, tady si myslím, že mi to teda... Já jsem si zapomněl tu notifikaci vypnout, to se omlouvám, to tady leze. No a tady těch 120 metrů je moc, vidíte? 120 cm, pochopitelně, 120 metrů to mám Saturniana tady. Tak, tady to zkusíme. Ono mi do nás plave. Takže tady takhle prostě to zkusíme, jestli nám ten kapr nějaký přijde. No říkám ty kapří, je to o štěstí, je to jako ve skutečnosti. Ale zase, když potom přijde nějaký, a teď něco cinklo se. Když potom přijde nějaký prostě, já takhle si povolím, nechám mu to na prostor. Myslím si, že to je lepší mu povolit, jo. Jsem teda zapomněl, co jsem chtěl říct, co omlouvám. No, to by mohlo jít, jo. On se potom jakoby rozjede do strany a ten spláveček, no a to je zase něco malýho podle mě, ale vidíte, že i tady na ten prut to tahám úplně v pohodě. No, nějaký, to není ani kapr, jo, katfish, malý. No, takže ještě zkusíme teda si tam dát zpátky takhle tuto. Mrzí mě to, protože když jsem tady byl poprvně dneska, tak teda jsem tahal nějaký, no, nebyl, říkám, byl tam i 15-kilovej. A to už je potom docela zábava to tahat, je to teda, ta ryba bojuje, že jo, není to takový divoký jako ty dravci. Ale je to prostě zase jiný úplně, je to takový pomalejší, ale opravdu ten odpor tam je cítit, že prostě ten kapr jako má sílu, jo, je to prostě, a i ten 7-kilový jako vám s tím dokáže jako tady jezdit chvíli, jo. Jinak zase ten naviják, jako dejte si tam nějaký aspoň 100-metrový návin, protože ten kapr tady je schopný prostě těch 70-80 metrů vám vyjet, jo. Je v pohodě, jo, jsem prostě ze 30-40 kilovým návidem jako na navijáku, jako nechoďte, jo, to je málo. Ale vidíte, že už mám 50 kilo, takže myslím si, že už teď zase teď, poprvně jsem měl asi 90 kilo, co jsem tu byl dneska, to jsem viděl na letenku, teď jsem si to koupil znova, protože jsem chtěl vám ukázat v tom shopu nějaký ty věci, co se koupil. Ale viděl jsem si na letenku, no a teď si myslím, že jsem si viděl na tu licenci, ale na letenku teda už ne, ale tak to se předpokládá, že pochopitelně tady aspoň ty dva dny jednou, že aspoň přetočíte, jo, aby jinak prostě to nemá smysl sem chodit, no. Já mám teda ten 200-kilový vezírek, pochopitelně, myslím si, že ten 90-kilový vezírek vám sem stačí, jo, v pohodě úplně. Tady stejně nenachytáte 200 kilo, jo, nevím, to bych musel opravdu mít štěstí a musel bych chytat asi i v noci, i ve dne a takhle, no. Takže já jsem chtěl aspoň, vidíte, jak to furt cinká a nic, jo, nic. Ještě tam teda můžu zkusit dát nějakou jinou návodu, můžu tam dát třeba zkusit tu,
že jsem chytal úplně stejně, jak tady teda na ten hrášek, taky na tu kukuřici. Na ty ostatní návaly jsem to zkoušel dneska, to mi teda moc nebralo, musím říct. To teda jako moc nešlo, no. Pořád to taky zase, jo. Pořád to ťukalo a nic. Teď už je 7 hodin, takže už nám bohužel přestává to nejlepší období. Ještě bych to třeba mohl přetočit na noční teda lov, jo. Ale já nevím, no, já teda jako příznivcem toho nočního lovu moc nejsem, abych řekl pravdu. Nevím, já tam nevidím v tom žádný velký, ale nevidím, že by to nějak bralo teda víc třeba, jo. Takže jako, pořád to cinká a nic. Kdy tam něco, jo. Teď tam jakoby byl, na tom visel. To jsem blázen. Ta hra je zase nějaká šoupnutá teďko teda. Ani to neťuká, ani to nejezdí. A když to potáhnu, tak mi to napíše, že jsem to, že prostě mi to spadlo, jo. Tak nevím, prostě měl jsem to seknul. A to bych to nesek, jo. Jo, je to, co to dělá? Jak nějaký kapřík tam je? Jo, vidíte? Brzda mi píská. Jo. No to asi neslyšíte, protože to je hodně potichu. To je škoda, jo. Tady tu brzdu by měli mít mnohem víc nahlas, jo. Já zase ty zvuky z toho prostředí mám vlastně vytažený. Mám vytažený i ty zvuky, jako by ty technicky by měly jít, ale ty moc... Jo, vidíte, jak on jede, jo. Nemá smysl, abych moc točil, protože on stejně si dělá, co on teďko jde ke mně. Ale tu to bude nějaký větší malinko, no. Snad teda. Možná to by mohl být i trofejní zase, no. No, pere se, no. A už. Tak, uvidíme. Jo, ten by mohl být větší. Tak. Takže trofejním kaprem 12,33 vidíte za pěkný XPčka, za pěkný peníze se sám rozloučím. Jo, je to prostě jednoduchý, tady žádná jiná složitost. Ukázal jsem, jak ty kapry, kde se chytají tady, jo, říkám na těch od 80 do 120 hloubky, hrášek a tam vlastně, jak jsme byli tady vzadu, tam jsme chytali vlastně na tu plovoucí, takže celkem nic složitýho a nechá se tu nadchytat pěkně. Jo, takže se mějte a vlastně rybolovu zdar.